Dobrý den. Vítejte u pořadu Máte 5 minut. Minulý týden byla oblast Hodonínska zasažena tornádem, které v České republice nemá obdoby. Finanční ztráty šly do výše miliard a byly bohužel i ztráty na lidských životech. Jak se Česká republika vyrovnává s touto katastrofou? A jak můžeme místním lidem pomoci? O tom budeme hovořit s europoslancem Tomášem Zdechovským. Dobrý den. Dobrý den. Pane europoslanče, škody jsou obrovské. Může pomoci Evropská unie? Určitě může, ale je potřeba, aby česká vláda požádala o tuto pomoc. Já už jsem v pátek vyzval premiéra České republiky a ministryni financí Alenu Schillerovou, aby opravdu co nejrychlejší požádala o peníze takzvaného fondu solidarity Evropské unie, který byl zřízený v roce 2002 po hrozitánských povodních. A Česká republika může vlastně požádat až 2,5% celkových škod. A Evropská komise po posouzení té žádosti a po tom, co to odsouhlasí Evropský parlament, ty peníze okamžitě posílá. Takže v řádu týdnů můžou být na účtech České republiky. Jak hodnotíte současnou pomoc, která je poskytována? Tak já do toho nechci zabíhat, ale myslím si, že obrovský kus práce udělali charitativní organizace. To, že se sbíralo opravdu za pár hodin prostě několik stovek milionů dneska na kontech všech charitativních organizací je částka přes 800 milionů. Navíc řada soukromých firem. Dneska jsem viděl, že skupina PPF chce zaplatit hřiště a další firmy chtějí vlastně přispět. Karel Komárek poslal 150 milionů, pan Strnad poslal několik milionů plus techniku. Já si myslím, že nakonec ta pomoc bude v řádech miliard a zbytek se právě doplatí z peněz České republiky, po případě z peněz Evropské unie, a že dokážeme a z pojistných peněz, a že dokážeme obnovit ty obce nejvíce postižené tak, jak vypadaly předtím. Vy jste zmiňoval pomoc charitativních organizací, vy sám se charitě také věnujete. Zapojil byste se do pomoci? Tak já jsem viděl tu zkázu už ve čtvrtek večer, takže jsem obtelefonoval vlastně našeho hejtmana Jana Grolicha, předsedu KDU ČSL Mariana Jurečku, a rozdělili jsme si ty úkoly. Já jsem vlastně viděl v tu první chvíli jako nejdůležitější úkol, aby jsem se nepletl nikde záchranářům, tak vlastně maximálně sdílet informace o celé situaci, o tom, kde jsou jaké sbírky, a udělat takzvané síťování, třeba zprostředkovat dary aut nebo čehokoliv jiného pomoci těm lidem, kteří byli nejvíce postiženi. Takže podařilo se získat několik kamionů dřeva, podařilo se získat už teďka asi 10 aut přímo těm postiženým rodinám. Právě to první auto bylo směřované rodině, která má 5 dětí, z toho jedno dítě postižené, a přímo k ním odešlo už v pátek. Takže z takových věcí jsem měl obrovskou radost a mám radost, že ty věci se daří dál a dál posunovat a že můžu třeba přispět tím, že zprostředkovávám pomoc ze zahraničí, která jde přímo na Jižní Moravu, a to si myslím, že je perfektní vidět potom ty výsledky, popřípadě fotky z předání této pomoci. Co byste poradil občanům, kteří by se taky rádi zapojili do pomoci? Tak dneska o tom informoval Jan Grolich, hejtman Jihomoravského kraje. Teďka v tuhle chvíli, pokud někdo chce pomáhat, tak maximálně materiálem na obnovu těch domů, popřípadě finančně, aby se mohl ten příslušný materiál zakoupit. Já si myslím, že v těch týdnech, vlastně všedních dnech, ta pomoc dobrovolníků trošku opadá, tak tam, pokud někdo bude mít čas nebo si vezme na to dovolenou, tak tam určitě bude potřeba každá ruka při stavbě těch přístřešků a domů a čištění hlavně těch cest a věcí kolem tornáda. A já si myslím, že další informace nejlépe najdou na stránkách Jihomoravského kraje nebo na stránkách hejtmana Jihomoravského kraje Jana Grolicha. Děkuji vám za rozhovor. Také děkuji.